Lidé se nás občas ptají, kdo za námi při zakládání školy stojí. Odpověď je nikdo. Jsme na to jen my 3, ale už na to nestačí. Abychom školu dotáhli k otevření a zvládli první rok provozu, potřebujeme, aby se za nás někdo postavil. A proto jsme se rozhodli, že založíme sbírku na Doniu. Taky jste chodili na tradiční státní školu? Učili se spoustu věcí nazpaměť, báli se písemek a paní učitelka měla vždycky pravdu? České školy se od té doby bohužel moc nezměnily. Ale doba se změnila. A rodiče by měli mít možnost vybrat si pro své děti školu, která bude více odpovídat jejich hodnotám a potřebám. Místo, které nebude dětem brát vnitřní motivaci a možnost rozvíjet se po svém. A takovou školu chceme založit. Už jsme toho zvládli hodně, ale ještě nám zbývá rekonstrukce prostor podle hygienických norem a na to nám již prostředky nestačí. A proto jsme tady. Škol, jako bude ta naše, v Česku už pár je a my věříme, že budou přibývat. Od klasických a jiných alternativních škol se liší v jednom zásadním aspektu, kterým je dobrovolnost. Nemusíme si jen představovat, co by děti dělaly, kdyby si mohli vybírat, co budou a co nebudou dělat. My už to totiž díky zkušenostem již existujících škol u nás i v zahraničí víme. Abychom mohli vytvořit prostor pro sebeřízené vzdělávání i v naší lokalitě, potřebujeme získat prostředky na nutnou úpravu budovy podle hygienických norem a na pokrytí nákladů v prvních měsících existence naší školy. A co si o tom myslí rodiče? Protože svoboda a zodpovědnost vedou k respektu. A respektu a snahy o porozumění ostatním je mezi lidmi málo. To, co se teďko učí ve školách, jsou všechno dovednosti a znalosti, které jsou taky důležité, ale pro novou dobu jsou důležité i jiné věci, které se ve školách neučí. Protože tak, jak ho znám, tak vím, že by nezvládl sedět ve škole několik hodin v kuse a dělat něco, co mu někdo jiný řekne, že má dělat. Podporujeme školu Drak, protože chceme svobodnou školu pro naše děti, takovou, kde budou chodit rády, kde najdou svůj potenciál a budou ho moc svobodně rozvíjet. Protože věřím, že sami děti ví nejlépe přesně co a kdy se potřebují učit. Protože nechci, aby moje děti ztratily motivaci se učit sami. A co vy? Podpoříte nás?